Tak, zdravíme všechny posluchače a i nové i diváky našeho valašského podcastu. Hrajeme okresní přebor a nejsme dřeváci. Dneska máme řekl bych, do zajímavé hosty, trenéra Loučky a hráče aktivního, brankáře Bininy, Daniela Boráka, a.k.a. Borise. Zdravím tě, Dané. Zdravím. A potom tady máme rozhodčího, který je známý, nebo ne úplně říkám, že známý, ale výjímá se z těch našich řad rozhodčích v našem, i dá se říct, Zlínském kraji a možná i celou republikově. Daniela Sucharského, kterého můžete znát na YouTube, kde si vlastně nahrává veškeré své zápasy a určitě nám k tomu ještě dneska něco řekne. Dané, zdravím tě. Ahoj, já tě taky zdravím. Borci, začneme klasickým kolečkem, co se týče nějakých herních situací u nás v okresu. A to konkrétně jedno mě zaujalo, kde vlastně se nedohrál zápas Kelče a Loučky, vlastně Dané, tvůj mančov. Tak co se tam stalo? Ve 24. minutě přišla bouřka, já jsem něco takového nezažil, protože začalo pršet takovým stylem, že nešlo vidět na metr před sebe Eh, a jsme dostali góla na 1-1 právě když to začalo a rozhodčí to minutu na toto přerušil a jsme se nějak domluvili jsme se i s panem trenérem z Kelče, že to nemá cenu, na hřišti bylo moc vody, hm, takže by to ztrácelo nějaký smysl, tak jsme se domluvili, že se to odehraje jindy. hm, Rozhodčí s tím souhlasil, že i ti hráči by se mohli zranit. Já jsem byl rád, byl tam i delegát, který to taky doporučil, takže my jsme byli rádi, že se to odložilo. tak to jo. Tak to je hustý to jsem ještě nezažil takhle jako v průběhu utkání, že by se to úplně přerušilo, ukončilo. No, my jsme čekali, to byla nějaká přeháňka pětiminutová, ale jako říkám, 10 minut takového deště, Hm, hm, jako tomu větr, že? A během 5 minut na hřišti byly kaluže přes půlku a to se nedalo, to jako, to hm. by ztrácelo hrát ten zápas. No to jo. Dane, ty jsi se s něčím takovým setkal z pohledu třeba rozhodčího někde? Setkal. Sám jsem jednou utkání nezahájil, bylo to v Hovězím, vlastně v tu sezonu, kdy Hovězí spadlo tehdy, tak tam jsem přijel na to utkání a těsně před Hovězím opravdu, tak jak tady zmiňoval Boris, že slejvák, obrovská bouřka. Já No. jsem dojel na to hřiště a i včetně delegáta jsme se shodli, že počkáme do začátku utkání, jestli náhodou se to nezlepšilo, bylo to spíš hřiště na vodní polo, než na fotbal, takže jsme to utkání ani nezahájili a jednou jsme i přerušovali na 40 minut skoro to utkání, ale to bylo po domluvě s těmi hráči, že oni opravdu chtěli tak dlouho jako čekat a nakonec se to utkání teda jako dohrálo, no, ale to jsou fakt jako výjimečný případy. A vypadá to již, jako já jsem byl překvapen, já jsem myslel, že se tam něco stalo nejdřív, ale jako naštěstí musím jako zaťukat, že nás to celkem jako obešlo na to, co se nám jako, co se třeba odehrálo na Kroměřížsku, kde tam byla fakt jako velká pohroma, co jsem tak četl, takže buďme rádi za to, že se neodehrálo třeba jenom to jenom utkání, no. To je celkem jakoby, i hlavně na ty hráče, z ohledu Já, vlastně zranění. já jsem si třeba volal s manželkou, že ona Hm, je přes kopec v Louce a ta říkala, že tady spadlo pár kapek, že, takže to hm, bych řekl, že to je kousek od sebe a dělali jsme si srandu, tak pojďme to odehrát k nám, u nás neprší. jo. Ne, jako jak jde, no, jako já taky vlastně, u nás taky jako nic moc, jako byla jako zrazu úplně tma, ale jakože pár kapek taky, takže jako já jsem právě čuměl na to, že se to nedohrálo. Ale tak víš co, jako ono je to i to, vlastně když jsme to v zimě nějak probírali, tu nějakou kvalitu hřišť v úvozovkách a nějaká ta zimní příprava, tak třeba v Karlovicách vzpomínám, kdy vlastně jsme v neděli měli trénink a odklízeli jsme tam umělku, tam bylo nějakých 30 čísel sněhu a pak jsem měl vlakem do Prahy a ve Valmezu si mohlo vítat jaro, jo, takže je to fakt jako znát i z tohoto pohledu, kdy ta zima může být taková jiná a vlastně s tím deštěm je to takhle spojené, jo, takže fakt nikde nevíš, co tě může potkat. Hele, Boris, já bych se chtěl zeptat, ty vlastně trénuješ loučku, ale aktivně hraješ i v Bínině, respektive chytáš. Jaké to je třeba jakože zvládat takhle jako za víkend třeba ty dva zápasy a hlavně co doma? Tož doma já mám manželku, která to toleruje, to je jako musím říct, kdo by se mnou vydržel. Tož je to, víkendy máme naplánované celou sezonu, že? To Hmm? si nemůže si vybírat holka. A ona mi podporuje mě děti, že chodí se na mě dívat, když máme s Loučkou, tam mi pomáhá mi uklízet čatny, chystat hřiště,
Mhm. Takže já mám v tom tolerantní ženu, takže já jsem v tom v pohodě. Akorát teďka, když se nedaří v Bíně, tak je to takové na hlavu hodně, no. Já jsem, když to ještě řeknu, já nejsem golman, takže od malička, i Aha. tam kolik, 4 roky tam. A já jsem se bál, že to pro mě bude strašně velký skok, že, ta první třída. Aha. Jako já si, myslím si, že jsem nějakou velkou chybu neudělal, nebo něco takového, ale padá na mě to, že se nám nedaří a spíš mě to mrzí, prostě dávám tomu hodně, že, snažím se, ale nevím, jako já věřím, furt věřím, že to nějak dobře dopadne, když je to už prakticky, už nám nikdo nevěří v té Bíně, Hmm. ale zázraky se dějí, jak říkám, no. Vidíme. Hmm. Tak teďka vlastně 0-1 jste s tou Juřinkou prohráli. No, Jak to byl zápas? tož byli jsme, jako já si myslím, že první poločas byl, z naší strany byl horší, že jsme nevystřelili prakticky na branku, kromě jedné situace. Pak jsme dostali také divné šance, ani nešance, jsme dostali, ten to nakopl přes nohu, nějak si to střelil, mě to zapadlo přímo do šibenice, nešlo s tím nic dělat. A pak jsme hráli fotbal po 16, mi tak přišlo, jo. Bylo to, tam je to hodně soubojové v té Bíně. Hmm. Člověk tam, já udělám snad 30 odkopů, kope se tam 20 rohů, se tam kope, že, hážou se auty, takže tam to s fotbalem jako moc společného nic nemá, když to řeknu blbě v uvozovkách. Je to tam takový boj, no a na to, že máme takové hráče tam, nedokážeme se prosadit, je na nás nějaká deka, no teďka, tak to vidíme, teď třeba už se bude hrát uvolněnou hlavou, čistou hlavou, třeba nám to půjde, no. Hmm. Tak kluci si ze mě dělají srandu už v Loučce, že do Loučky chodím vyhrávat a tam mi to teď nejde, že? Takže to mám takové na půl, no. Hmm. Hmm. Dané, vy budete někdy pískat, ty budeš někdy pískat Binině? Máš nějaký rozpis? Jako v dohledné době ne. Máme vždycky rozpis jakoby na týden dopředu, ty delegace, a v následujícím týdnu do Brniny nejedu. To mám jiné utkání. A já jsem si všiml, že ty pískáš asi i tu druhou skupinu, co se týče TA3, když jsme teda u toho. Máš tam jakoby, jak se to jako frekventuje takhle, jakoby ty vaše rozpisy, to mě celkem zajímá. Ale jako na začátku jara nám vlastně nový obsazovák rozeslal nějaký seznam, nebo respektive dotazník než seznam, kde se nás vyloženě ptal, jestli nám nevadí jako jezdit daleko, nebo jestli chceme spíš zápasy kolem komína a tak dál. Já patřím mezi ty, kterým jakoby je doslova jedno, kam jedu, Mhm. a tím pádem mě se to točí. Třeba 2 víkendy za sebou jsem měl směrem na Valašsko, pak jsem byl jeden víkend směrem na Slovácko, pak jsem měl teďka vlastně víkend, teď jsem byl v Kropini, jo, z toho jsem měl zase do Uherského Ostrohu, točí se to víceméně, kde jsou potřeba, a hlavně, aby se ty týmy neopakovaly často. Jo, že snažil se mě rozhodit tak, abych ideálně třeba každý víkend pískal úplně jiná mužstva. Mhm. A jenom se zeptám, s kam asi? Z Kroměříže, nebo respektive kousek od Kroměříže. Jo. Tak to máš celkem, ty vole, jako na naší stranu celkem daleko, no. To Jo, jsou to občas docela slušný výlety, no. není moc sranda teda. Boris, a ty vole, co se týče Loučky, jak to tam máte? Vy jste postoupili, vy jste jako ze třetí třídy, vy útočíte, nebo vy jste celkem jako se drželi celkem i jako v těch předních pozicích, teďka jste třetí. Jak jsi to dokázal, nebo jak ti kluci jsou namotivovaní, protože není jako to, dá se říct takové než úplně pravidlo, být jako nováček, být takhle vysoko, většinou se to motá kolem toho posledního předposledního místa. A co děláte jinak? Tož nevím, já po klukách řvu hodně, i když jsem Ty prakticky vole. nejmladší v tom týmu, když to řeknu blbě. Takže jako když nepočítám bráchu a Jardu Čípa, kteří jsou fakt mladí, Aha. tak říkám těm mladším a kluci ke mně mají nějaký respekt na tom hřišti, jinak jsme prostě kamarádi, že? Hmm. A já jsem se apeloval na tu tvrdou přípravu, jak v zimě, tak loni, když se postupovalo a nám to strašně pomohlo, že? A skrz to, že já jsem hrával v tom Valmezu, prošel jsem, jo, tam ty kategorie, pak jsem si zahrál v Poličné nějakou dobu, pak jsem byl i v tom Zlíně na zkoušku, tam to nevyšlo, Hmm. takže jsem říkal, mám hodně kamarádů a podařilo se mi sem dotáhnout kluky, co ten fotbal umí. Hmm. Jo, když jsou, jací jsou, někteří si prostě rádi vypijou, nepřijdou na zápas, máme to i takové občas, jo, ale tak To je to tam všude všichni, tedy, no. no. A jako myslím si, že velký zlom byl to, že jsme dotáhli Davida Vargu, Hmm. který k tomu dal nějaký ten směr, a že těm klukům pomůže, poradí, udrží ten balon, se na něho můžou spolehnout. Do toho se mi povedlo dovést Matěje Kunrata, který ten se známe od malička, a
já jsem do něho ustil snad 2 roky, už ať se k nám vrátí, že ho tady chceme a to. A líbí se mu ta práce, i když jo, zázemí není ani hřiště není moc dobré. Hmm. Vy jste tady poznali, já nevím, jestli jsi tady hrál, nepamatuju si, jestli jsi hrál u nás. Ještě ne, ještě ne. No, tak to buď rád, počkáš, půjdeš ty schody dolů z kabiny. Ale já jako říkám, neděláme jako nic takového, scházíme se v pátek, kde nás chodí dost, Hmm. jo, máme postavené všechno na té kamarádské bázi a snažíme se, že jakože kluci ví, co mají hrát, já už je nebudu hrát určitě teda fotbal, tam je to spíš o té taktice Hmm. a dát jim nějaký ten směr, jo, že to prostě fakt není jenom o tom, že si sejdeme se jednou to, dáme si pivo, jo, že to jde, že to chce jít trochu. Říkám, v té zimě se zamakalo, měli jsme soustředění, kde jsme měli 5fázové tréninky. Hmm. Jo, potkal jsem tehdy trenéra a říkal mi, jak to mohli zvládnout. Jo, a jako zbranek toho, jak on se jmenuje, Zdeňa Lušovian, Hmm. tak ten, jak to mohli zvládat, říkám, no, někteří se na to vyprdli, po 2 tréninkách prostě jeden vynechali, jo, ale pak zase šli, jo. Říkám, pak povedli se nám utkání v té zimní přípravě, a jsme na nějaké té vlně, daří se nám, teď v té Kelči snad jsem říkal, snad to nějak, domluvíme se na nějaký normální termín, odehraje se to, protože chtěli bychom se dostat na tu druhou příčku s tím, že budeme doufat, že budou postupovat 2. Hmm. Myslím si, že to první místo už asi ve hře není moc, ale uvidíme, jako stát se může všechno, že? No jasně. No teďka bylo zajímavé kolo, všechno vlastně ovládli domácí, když nebudu počítat vlastně Krouhou, kde zase sebral v záchranářském souboji body Liptal, což jim jakoby hodně může pomoct. Když jsme u těch vlastně top 2 týmů, koho vnímáš třeba jakoby líp z nějaké i kvalitní stránky Ústí nebo Ústí, co se týče nějakou progresu, nějakou návaznost třeba na tu vyšší soutěž, připravenost? Jako za mě 100% Ústí. Jako my jsme, i když jako nám se povedl zápas, oba 2 zápasy se nám povedly s Útískem, Hmm. tam jsme vyhrali, doma jsme vyhrali 1-0, prakticky jsme je k ničemu nepustili, teďka u nich jsme vyhrali 4-1, kde jsme byli lepší, si myslím, zaslouženě jsme vyhráli. A i trenér jich to přiznal, jakože psal to tam na ten valeský fotbal. Takže já jsem byl rád, my jsme na ně byli dobře připraveni. Já na ty fotbale jezdil jsem, když jsem měl čas, tak jsem jezdil se dívat, jak to vypadá. Byl jsem i teďka na pohárovém zápase Kladeruby Ústí. Jsem se byl podívat, tam jako po první poločas mě Ústí úplně zklamalo, to byl asi nejhorší výkon, co jsem je viděl. A nakonec to jako otočili, hrát s číslem 10, hrát s číslem 7 na středu zálohy a pak takový ten, on hraje v útoku, já nevím, jak on se jmenuje, ten taky snědčí trošku, ten Mogar, ale ten je strašně výborný, ten Jo, jako, bude Peťa Ščuka, je to možné? je to možné, ten jako, to je fotbalista jak víno. Toho znám ještě ze Ten, sítě. jo, ten je fakt výborný, jako mám to načtené ty kluky, já doufám, že se nám zápas s tím podaří, Hmm. ale když přijeli sem, tak oni nás úplně rozebrali, my jsme byli všude pozdě, oni byli rychlí, mladí, draví byli úplně, musím říct, jako, že to Ústí si myslím, že na první večer je úplně v pohodě připraveno. To je pravda. Dane, a ty jsi kde začínal vůbec? Jsi začínal přímo jakoby v nějakých vyšších soutěžích, nebo jak jsi to nastartoval, tu svoji kariéru rozhodčího? Tak jako každý jiný rozhodčí, pěkně na okrese od 3. třídy. Takže jsem si prošel tady tím, já tomu osobně říkám filtrem, protože tam se podle mě oddělí ti, kteří to jsou schopní ustát. Hmm. Byť teda v porovnání, když to vezmu, jak to bylo těch 8 let zpátky, když jsem začínal já, tak musím uznat, že chování diváků, hráčů a funkcionářů jako obecně trošku, řekněme, vychladlo a už nejsou tolik agresivní a tolik horkokrevní, jak bývali dřív, ale pořád je to okres, pořád je to, že ti hráči mají ty emoce a prostě jdou se tak trochu vyhřvat po celém tom týdnu. Jo, prostě bohužel tak to je, nikdy to jinak nebylo a obávám se, že úplně se to nikdy nezmění. Ale tam se to přefiltruje, kdo jako na to opravdu má, kdo na to nemá, kdo to umí ustát ten tlak a kdo ne. Takže tam já jsem začal a postupně jsem se vypracovával nahoru, no. No já jsem rád, že jsi řekl ty emoce, protože ne třeba v ta A třída, B třída, tam už je to taková vozovka, nějaká štábní kultura, kdy jakoby už to není úplně tyču a ty.
ale ten okres je na to dost záživný, no, jakože teďka na to můžu vlastně já navázat i osobně, kdy jsme hráli proti Zašové, kde bych chtěl pochválit hlavně diváckou kulisu, která je jako super, já tomu úplně miluju tady tohle. I vlastně ten jejich trávníček, to je nádherný koberec, tam se fakt hraje suprově, jenom to třeba pokropí předtím, tyjo, to by byla jak Liga mistrů, fakt nádhera. No a my, bohužel ten zápas se pro nás nevyvíjel dobře, tekli jsme, potom jsme to doháněli a měl jsem tam takový ostřejší zákrok, tak zrovna před tím jejich kotlem, nevím, jestli víš, Boris, jak tam sedí vždycky, jestli jsi tam je viděl. My jsme tam byli, no. No, super, takže měl jsem tam na ně nějaké průpovídky, nějaká gesta, takže nebylo to nic příjemného, ale za minutu jsem běžel kolem, omluvou jsem se, zatleskal. Říkám, ty emoce k tomu patří. Chtěl bych poděkovat hlavně borcům teda Hooligans, můžete tohle nazvat klidně, měli tam šály světlice, takže to bylo super. Potom jsme si po zápase plácli, říkám, borci, sorry, je to prostě v zápase. Oni říkali, že jo, v pohodě. Ty emoce k tomu patří. Někdy, a to mě celkem zajímá, Dané, jak třeba ty komunikuješ s hráči z pozice toho rozhodčího? Uh, to je věc, kterou jsem se musel hodně dlouho učit, Hmm. jak komunikovat s těmi hráči. Zjistil jsem, že obecně nejvíc mi pomáhá s nima komunikovat jednak průběžně, být takový trochu proaktivní a třeba když vidím, že dva hráči v nějakém skoro až sprintu, jo, běží za balónem a tak dále, už po nich automaticky tak trochu křičím, jo, nefauluj, nefauluj, čistý souboj. A ono, když se jako stojíte pár metrů za něma, jo, jako rozočí, a to je i součástí, to je ta, musí být nějaká fyzička, abych vůbec byl schopný s něma nějakým způsobem držet tempo. A když oni mě slyší pár metrů za něma, jak rozhodčí po nich křičí nefauluj, tak v drtivé většině případů oni jdou do toho souboje, buď teda jako čistě, anebo si to odpustí, ten nějaký ten horší přestupek, jo. Mhm. A to je jako věc, kterou jsem se musel taky naučit, protože dřív jsem byl ten rozhodčí, který jenom jako pískal jenom to, co bylo, nemluvil jsem s těmi hráči, jo, aby bylo to, pak se to kolikrát zbytečně vyostřovalo. Takže tady ta průběžná komunikace s nimi je za mě strašně důležitá. A je to něco, co se musí každý rozhodčí naučit a zjistí, že mu to může jenom a jenom prospět a pomoct. Hmm. Jo, hele, tohle já jsem to poprvé zaregistroval u Zdeňka Folprechta, kdy vlastně, než jste to viděli. Eh, Viděl jsem. Hodně jako super v tom, že ať je to jako ligový hráč, tak za mě super projekt, kdy to může jakoby ukázat i právě těm osloužím hráčům, kteří se třeba rozhodují, co chtějí dělat, anebo i nějakým klukům, kteří vlastně přemýšlejí v nějaké rozhodcovské kariéře, tak tohle jim může vlastně pomoct hlavně v té komunikaci, protože za mě je to jakoby alfa omega celého potom zápasu. Jo, nikdy nevíš, kdy se ti to může strhnout, kor třeba u nás na té okresní soutěži, kdy stačí nějaký blbý zákrok, třeba i nechtěný, a už po tobě jde celý mančav, takže tam to ten rozhodčí musí zvládnout, hlavně by komunikovat s těmi hráči a někdy mě to chybí. U těch mladých rozhodčích já říkám, pořád je tady budu jako obhajovat ve všem, i když v těch zápasech jsou tam nějaké chyby. Borci to třeba nevidí nebo nemají ten cit pro tu hru. To je logické, to je úplně v pohodě, ale klidně jako bych tam zlepšil nějakou tu komunikaci, to by tam trošičku chybí, klidně si jakoby i říct nebo zjistit předtím ty jména, nějaká třeba aspoň těch kapitánů, jo, oslovit na tom hřišti, nebo třeba číslem, vím, že ty to děláš skvěle, Dané, že jim říkáš třeba čísly, což ti taky může hlavně i v tvé nějaké orientaci asi pomoct. I potom je to takový příjemnější, když ten hráč ví i o tobě, že se ho nějak všímáš. Takže tohle, co bych zlepšil na té okresní nějaké bázi, kdy vlastně ti mladíci jsou takový zamlklí, trošku se někdy jako jim ani nedivím, když na ně tam řve potom nějaký dvoumetrový borec. Ale jako jinak já jsem v tom směru super, jo, že se to u nás takhle rozjelo a snad to takhle jenom bude pokračovat. Je to vlastně i cíl, proč hodně zveřejňuju ty videa z těch utkání přímo. Snažím se tam prostě dávat to, že s těma hráčema komunikuju, jo, když jsou nějaké rychlejší protiútoky, jo, a tak dál. To, co jsem říkal, prostě nebát se po nich trošku zakřičet, aby věděli o tom, že je sleduje ten rozhodčí, Mhm. nějaké poštuchování před rohovým kopem, jo, že se tam trošku přetlačují, toto zase bylo říct jim, hele, sleduju vás na tom malém vápně, jo, nebo na té brance, jo, nežduchejte se ruky od sebe a tak dál. Ti hráči si to kolikrát odpustí. Mhm. Jo, a to je i důvod, proč ty videa vlastně dělám, a aby ti mladí kluci viděli,
že když na ně budou takhle i mluvit a komunikovat s něma, tak jim to jenom a jenom prospěje Mhm. a daleko jednodušeji si to utkání jako skorigují a jako skrotí si nějaké případné emoce. Mhm. Boris, hele, co říkáš těm našim posledním příčkám? Lipta, Huslenky, takže jsme tam i my, bohužel teda. Eh, Jak vnímáš boj o tu záchranu? Protože teďka na jaře, nevím, jak to vnímáš třeba ty, ale já osobně mám jako velký strach, nebo ne, že strach, ale obavu v tom, že nikdy nevíš, jak ten zápas může vlastně dopadnout, když hraješ někde v týmu, který hraje vlastně o tu záchranu. Tož, tože ty zápasy, jako já si myslím, že vy tam nebudete dlouho, protože já jsem vás viděl hrát u nás, i když jste tam ty kluky začkali, když jste nás porazili. Vás podržel ten brankář, já nevím, jak on se jmenuje. A Bylo, Tomáš byl. jo, nás vychytal on prakticky, že? Hm, No a takže já si myslím, že vy tam dlouho nebudete, já se spíš obávám té Krhové hm, a nevím, co se děje s tou Jarcovou, tam si myslím, že hodně napoví ta vaše dohrávka hm, středeční, jak to bude a, a jak to říkám, jako já jsem věřil teďka jít tím Huslenkám v tom Ústí, já jsem si říkal, hráli zápas, moc jim to nepovedlo to Ústí, pak jsem se podíval na výsledek a říkám, no tak asi to je každý zápas jiný venku doma, oni to tam na tom malém hřišti umí asi, že, ty Huslenky, ale jas- přijde mi lepší Liptal teďka, no, jakože hm, nedostávají góly, přijde a uvidíme, jako my tam pojedeme s respektem, jedeme do Liptalu, Huslenky jdou k nám teďka v hm, sobotu, uvidíme, stát se může cokoliv, já doufám, že ten zápas zvládnem a, a půjdeme dál, no. hm. No Ale jak, říkám, no pojdej. osobně, osobně si myslím, že ta Krhová s tou Jarcovou se tam na toho namočí ještě víc, no. Hmm. Jako z mého pohledu, jako, hele, nechci se vůbec obehovat, nebo nás, ale my prostě jako hrajeme dobře. Máme teďka třeba s tou Zašovou, jsme mohli v tom druhém poločase zase dát 3 góly, úplně. Kdyby byly rugbyové bránky, tak vyhrajeme, vole, 5-2 úplně s přehledem, ale na to bohužel nehrajeme. Škoda, jako za mě škoda, my, i když tam třeba ty kluky záčka nemáme, když se hraje souběžně, i teď musíme to nějak vlastně to udělat, máme tam i váčku nějaké zraněné, takže je to těžké nějak skládat. Za mě je to velká škoda, jakože, hele, herně je teďka už super, jo, měli jsme tam fakt, jako říkám, dost šancí, kdy jsme mohli jít i třeba jakoby naše do vedení, ale mohli jsme to skorigovat, když jsme dostali na 1-0, to už se ti potom hraje hnedka líp, ale bohužel, no, nedáváme ty šance a to nás ráží. Teďka vlastně ve středu máme tu dohrávku, tohle už vychází mimochodem po zápase, takže teďka už někde oslavuju, takže jsem rád, že jsme to zvládli. A jako, hele, těším se i na tu Jacovou, jak tam ti kluci vypadají, protože hrál jsem tam proti některým, když jsem hrál ještě vlastně na Úslenkách, vlastně Vít Bartošák, myslím, že ještě Žilínský, se ho tak nějak vybavuju. A i u nás vlastně, myslím, že co jsem hrál, nebo co jsem vlastně se vrátil zpátky na Valašsko, tak jsme doma měli 2-2, potom vlastně nás klepli 1-4 na podzim. Takže tam ty zápasy jsou taky, nikdy nevíš vlastně, co tě čeká, nebo jak se na to nachystá ten druhý tým. Všechno je to o tom vývoji, takže já se jako těším na středu, vím, že jsme už vyhráli, takže je to super. A jedem dál, musíme navázat na ty výkony, fakt mě to jako štve. Když jedu jako tady do Prahy, tak mi to zabere aspoň cestu, kdy mám plnou hlavu toho zápasu. Ale škoda, fakt škoda. Tak to prostě je. Hele, minule jsme hráli vlastně třetí flag, předminule taky, to jsem tam vlastně ještě nebyl, ale minule vlastně třetí flag, letos jsme chtěli jít třeba na postup a vidíš, jak to dopadlo. Takže nikdy nevíš vlastně, jak se to může vyvíjet. Jasné, no. Já si ve středu se tam chystám podívat, no, tak uvidíme. Super, to jsem rád. Hele, borci, já vám děkuju. Nějak jsme se vyčerpali, uteklo to jako, nechci říct co. Děkuju vám, že jste přišli. Doufám, že se tady nevidíme naposled v tady této sestavě. Danovi děkuju za postřehy, co se týče rozhodčího na nějaké vyšší soutěži. Určitě to probereme, když taky do budoucna.
Pro diváky veškeré informace budete mít i nově na YouTube v popisku videa, i potom tady u tohoto videa. Budeme rádi, že nás budete sledovat. Děkujeme ještě našim partnerským klubům, který podporují valašský fotbal, zejména Karlovice, vím, že tam jsou Všechovice, Kelča a mnoho dalších. Takže těm taky děkujeme. Děkujeme divákům, že nás posloucháte, děláme to pro vás a budeme se těšit v dalších dílech. Mějte se, čau a díky moc, borci. Díky, ahoj. Čau, Díky, čau. čau.